Indonésii zoologické zahrady jsou naprosto příšerné a potom tam bylo upozorňováno na ty africké. Víte, tyhle ty zoo tak jsou často reziduem minulosti. Káhira, Kinshasa jsou zoo budovaný před 100 a více lety Evropanama a jsou postavený tak, jak se to tehdy dělalo. Od té doby se nezměnily, většinou to ještě schátralo a ta péče o zvířata pokulhá. Ono je potřeba si uvědomit, že i v Evropě, třeba i u nás, jsou neskuteční prašivenci. Že tady jsou kovaný exotický zvířata v naprosto neadekvátních podmínkách. Tady i licenci zoologických zahrad od Ministerstva životního prostředí dostávala zařízení, která podle mého názoru nikdy tu licenci dostat neměla. U nás pak má někdo hrocha v neckách a tygra chlívku. Ono to je i v nás, že jo? Lidem nepřijde divný někam do takovéhle míst chodit se dívat na zvířata nebo si platit za to, že prostě se budou mazlit a fotit s tygříma koťatama, který pak skončí kdo ví kde.